potvoru kočičí jednou zabil. Normálně se přizpůsobujeme bláznům, ale nechci. No. Blázni nám otravují života. My jsme proti ním bezmocní. Samá sláva soudruhu. Dokonce ho i malovali. Velikánský plátno, mladej soustruží. Vy, Holt, nechcete těžit ze zásluh, co? Já jsem ten vůl, který všechno odřel a nic z toho nemá. To jsme všichni, ne? Prosím tebe, co ty chceš vůbec? Co chceš? Kam se to furt drváš? Prosím tě,